Už půlmiliontého návštěvníka přivítali v Mořském světě na pražském výstavišti v Holešovicích. Naše jediná mořská zoo tak opět prokázala svou oblibu mezi návštěvníky, kterým už 6. rokem přibližuje tajemný svět živočichů, obývajících hlubiny světových moří a oceánů. Co je nového v mořském světě? Tak máme tady třeba sladkovodní jesetery, což je strašně zajímavá ryba, a dále je tu vlastně nová středová nádrž, kterou jsme otevírali zhruba před půl rokem, a v té nádrži můžete vidět třeba plodožravé piraně. Vzhledem k tomu, že moře i písečné pláže vždycky tvořily synonymum dalekých výprav, připravil také sponzor akce pro svého jubilanta velkolepý dar, který mu takové cesty za poznáním umožní. Malý motocykl o obsahu 50 kubických centimetrů, na kterém může jezdit hned, samozřejmě pokud aspoň dosáhne na stupačky. Matěj, máš rád rybičky? Byl jsi někdy u moře? Ano, byl. A potápěl ses někdy? Jo, potápěl. Takže víš, jak vypadá podmořský svět? Jo, vím. A na co se těšíš nejvíc? Na žraloky. My jsme hodně přemýšleli, jestli to nespojit s přírodou a nedat sem třeba akvárium, ale nicméně živé zvíře, to je trošičku složitá záležitost. To znamená, že padla volba právě na toho skútra a musím poděkovat i firmě Inomotor, která nám ho poskytla, a tím pádem bylo rozhodnuto. Malého jubilanta a jeho tetu přivítala kmotra mořského světa, herečka Bára Munzarová. Já jsem strašně nadšená, že něco takového tady v Praze existuje, protože sama, ač mediálně nějak známá osoba, jsem především máma, a aniž jsem ještě tušila, že takhle vstoupím ve spolupráci s touhletou úžasnou institucí, tak jsem tady s Aničkou 2krát byla, právě když tak jako rostla, a úplně s velkým povděkem koukám, jak se to tady rozšiřuje, ta expozice, a jak na tom strašně pracuju. Myslím si, že je to strašně fajn jako příležitost i pro malé děti nebo vůbec pro rodiny takhle naživo se poučit. Anička chodí do mateřské školky Montessori, což je metoda, která vlastně je založená mimo jiné i na tom, že jde o kontakt rovnou s pomůckama, se všema ohmatat ty věci. A tohle je úplně úžasná příležitost na to, aby ty děti na vlastní oči prostě ty zvířata viděly živý.